Regionální zpravodajství, Jižní Čechy a Vysočina. Na Vysočině opět řádí pytláci. Bystřice nad Pernštejnem změnila tržní řád. Čeští sportovci bodovali v Hongkongu. Hezký podvečer, jsem ráda, že vás mohu přivítat u dnešních minut regionu. Myslivce na Vysočině trápí pytláci, ti totiž útočí na lesní zvěř čím dál častěji. První dnešní reportáž pro vás připravila Veronika Klapačová. Otřesný pohled na mrtvá zvířata nebo jen jejich části těla. Myslivci už jsou zoufalí, čím dál častěji jim někdo v honitbách pytlačí. Pytláci jdou přitom bez rozmyslu po jakémkoliv kusu zvěřiny. Je jim jedno, jestli je to mládě nebo statný jedinec. Střílí do všeho, co se hýbe. Škody jdou do 10 000 a pro myslivce je to otřesný pohled, protože v zimě se o tu zvěř stará, má radost, když vidí srnčata ty přírůstky a pytláci prostě degradují jejich činnost. Nejčerstvější případ šokoval myslivce na Třebíčsku. Sedím na šatně a dívám se z okna a vidím, tam co leží tamhle, zhruba okolo toho sloupu. A říkám, vypadá to jak srnčí, tak se vylezl, když se podívat a ležel tam srnčí bez hlavy. No. Mrtvé zvíře bez hlavy leželo někde v těchto místech, jen kousek od začátku obce Kamená, jen několik metrů od silnice. Jak se sem tělo zvířete dostalo, střelil ho někdo ze silnice, nebo se jen zbavoval srnčího těla a trofej si nechal? I myslivci si kladou řadu otázek. Těch aspektů může být několik, ten pytlák ho nemohl okamžitě ukrást, někam se zatáhl do křoví, kus tam mohl najít někdo později a hlavu si prostě uřizli. Je to špatný, no. Potřebuje chytit a nakopat mu pořádně tomu, kdo to dělá. Neznámý pachatel se dopustil přečinu pytláctví, za který mu hrozí trest odnětí svobody až na 2 léta. Pytláci si dovolí mnohem víc než střílet po lesích. Jen před pár dny někdo zastřelil statného 130-kilového jelena přímo v Oboře, nedaleko Měřína na Žďársku. Pro R1 Jih Veronika Klapačová. Jihlava pokračuje v obnovách města a to nejen svých hlavních částí. Nedávno prošly úpravami místní části Nový i Starý Pávov. Pávovští se tak dočkali nových chodníků nebo třeba i dětského hřiště. Pávov se dočkal podobných úprav, kterými již prošlo v minulých měsících jihlavské sídliště Královský vršek. Radnice nechala v Pávově vybudovat nový chodník a bezbariérovou zastávku pro městskou hromadnou dopravu. V novější části přibylo nové stání na kontejnery, na tříděný odpad a úplně nové veřejné osvětlení, které tam dosud chybělo. Navíc zde vyrostly lavičky v příjemném prostředí, kde si pávované mohou odpočinout. Nově také přibylo dětské hřiště, kde rodiče mohou nechat své děti vydovádět. Líbí se mi tady nový dětské hřiště, perfektní lavičky, houpačky. Ten chodník je vynikající, protože se nemusí chodit po silnici po celém Pávově. Chodníky jsou perfektní, je to dobrá věc. Zatím spokojení jsme, no zatím to není všechno dodělané, trošku nějaký problémy samozřejmě byly, to je vždycky při všech stavbách, takže uvidíme. Celkem oprava nebo revitalizace Pávova přišla na 4 miliony korun, přičemž město na akci čerpá dotaci z regionálního operačního programu. Navíc proběhla oprava kanalizace a úprava parkové zeleně, aby se zkvalitnilo a zpříjemnilo pávovské prostředí. Město stárne jako stárne člověk a potřebuje údržbu, takže průběžně se každá část města revitalizuje. Další na řadě je místní část Pístov, kde by práce a úpravy měly začít v nejbližších dnech. Pro R1 Jih Libor Pokorný. V Pelhřimově právě probíhá očista popelnic. Po popelářích přijíždí ještě další posádka, která popelnice následně vydezinfikuje. Službu nebudou moci technické služby vykonat, pokud majitelé své popelnice nepřistaví. Dezinfekce v Pelhřimově začala v pondělí a potrvá do pátku. Lupiči na Vysočině mají staronový hit. Pod různými záminkami okrádají seniory hlavně na menších obcích. Policejní statistiky hovoří jasně. Krádeží na seniorech raketově přibývá. Jen v červenci kriminalisté řešili 6 případů s celkovou škodou přes 300 tisíc korun. Obchodníci v Bystřici nad Pernštejnem se dočkají několika změn. Tržní řád města byl totiž v mnohém modifikován a my se teď společně podíváme, co je nově v tomto městě zakázáno nebo naopak povoleno.
Město Bystřice rozhodlo o změně tržního řádu, a to hned ve třech bodech. Jednak to byla jakási modifikace tržních míst, to znamená, že jsme přesně určili a přesunuli některá tržní místa, co se týká města. Potom jsme tam měli takovou drobnou chybičku, že jsme tam neměli vlastně místo na náměstí jako tržní, kde vlastně jsou pořádány velké trhy, takže tohle to jsme museli udělat. Třetí změnou v tržním řádu je zákaz podomního prodeje. Podomní prodej nakonec rada vložila do tržního řádu, to znamená, že zakázala. Je to zejména z důvodu toho, že hodně občanů, zejména starších, si stěžovalo, že podobní obchodníci, zejména s energiemi, telefonními operátory a tak dále, byli hodně neodbytní. Pouliční prodej je ve městě dovolený, převážně také kvůli charitativním výtěžkům. Věřící i nevěřící, prostě všichni, koho zajímá kniha knih, tedy Bible, mohou zavítat v současné době do Třeboně. Tam totiž probíhá putovní výstava právě k české Bibli. Česká Bible v průběhu staletí, to je název mezinárodní putovní výstavy, která má v Třeboni svou 41. zastávku. Důvod, proč pro tuto výstavu byla vybrána právě Třeboň, je ten, že město má k Bibli velký vztah, a to především prostřednictvím Bible Litoměřicko-Třeboňské. V roce 2002 jsme se rozhodli, že připravíme výstavu o české Bibli, protože nic takového dosud neexistovalo. A chtěli jsme také podpořit národní hrdost na to, že vlastně naši lidé od 9. století prostě měli a mají zájem o Boží slovo a jeho poselství. Návštěvník se tedy seznámí s celou řadou Biblí v českém jazyce. A právě překlady Bible do našeho jazyka jsou velkým svědectvím o úctě k této knize knih. Česká Bible je něco, co je velmi, velmi důležitého, abychom i my znali, věděli, a proto teda jsme se rozhodli právě 2,5 měsíce tyto prostory pro tuto výstavu vyčlenit. Počítáme, že sem budou jezdit jak školy, tak i samozřejmě turisté v průběhu turistické sezony. V červenci měla tato celosezónní výstava vernisáž, na které vystoupil Třeboňský dětský chrámový sbor a Třeboňské trio. Úvodního slova se ujal vzácný host, otec kardinál Miloslav Vlk, který je také čestným občanem města Třeboň. Když jsem vystudoval archivnictví, tak jsem přišel do Třeboně. A tady jsem začínal svou civilní profesní dráhu v archivu třeboňském, ne sice ve státním, ale v okresním, když ještě v roce 60 existoval okres. A takže k Třeboni mám i tenhle ten vztah a do Třeboně se rád vracím. Bible je nejstarší kniha, která existuje a je spojena s kulturou. V našich dějinách je to zřetelné. Kultura a kult jsou totiž dvě slova, která si jsou příbuzná. Takže kult, tedy náboženství, patří ke kultuře každého národa. Bible nemá žádné určení. Není tam v podtitulu jen pro věřící. Bible je pro každého člověka, pro všechny lidi. Výstava je k dispozici v kulturně společenském sále Beseda až do konce letošních prázdnin. Pro R1 jich z Třeboně Hanka Voborská. Přelomového úspěchu dosáhla česká posádka dračích lodí na mistrovství světa v čínském Hongkongu, když odtud v červenci přivezla zlatou a stříbrnou medaili. V úspěšném smíšeném družstvu Draci Znojmo měli své zastoupení i Strakonice. Působí v něm kajakářka od Otavy Zuzana Divišová. Prvenství na mistrovství světa klubových posádek se Čechům podařilo na 2-kilometrové trati ukázat záda domácím posádkám na moři, které je kolébkou závodu dračích lodí, znamenal šok pro závodníky, turisty i tamní obyvatele. Češi o svém výkonu četli v tisku jako o průlomovém okamžiku. Že jsme vlastně dokázali fenomenální jízdou od A do Z, že se nám všechno podařilo a že jsme teda to dokončili velice úspěšně. O jiných posádkách vlastně se vůbec nezmiňovalo. Když jsme přišli na vyhlášení vítězů, tak jsme byli hrozně zklamaní, protože ten tým Čína, Hongkong, se tam dostavili pouze 3 lidi. Jinak ty okolní lidi nás přijímali velice, velice přívětivě a chtěli se s náma fotografovat a gratulovali nám a
jako velice příjemný všichni ostatní. Za zmíněnou zlatou medaili a také stříbrnou stratě na půl kilometru stojí trenérská osobnost Petra Štěrby. Vede tým Draci Znojmo a do něj po splnění náročných testů pozval jako posilu právě kajakářku Zuzanu Divišovou, která už 10 let působí ve Strakonicích. Ta kromě týmového zápalu za úspěchem vidí hlavně osobnost trenéra Štěrby. Jednak má fakultu tělovýchovnou, takže prostě zná tyhle ty metody. A jak už jsem dřív zmiňovala, tak prostě odhadne tu náladu v lodi, právě správným směrem ji nasměřuje. Jednotlivýho člověka klidně prostě mu dá vědět, že má přemýšlet jinak, že má reagovat jinak a vlastně, že má cítit jakoby s celou posádkou. Plus, jak jsem zmiňovala, tu jízdu třeba 2 kilometry, tak přesně věděl, co nastane a připravil nás na to. To je jeho doména a tím vlastně nás dovedl tam, kde jsme. Brzdou pro rozvoj tohoto sportu všeobecně je finanční náročnost. Například loď se nedá sehnat pod cenu 250 000 korun. A i když občas můžeme vidět plavby dračích lodí v nedalekém Písku, podmínky přímo ve Strakonicích nejsou ideální. Já si myslím, že je to otázka místa, protože my jsme tady trénovali nad jezem na tom voru a je tady hrozně krátký prostor, protože oni potřebují nějakou šířku řeky a nějaký prostor trošku do dálky. Tímto se s vámi dnes loučíme, přeji vám příjemný zbytek večera a také zítra ve stejný čas pro vás vysíláme regionální zprávy. Na viděnou.